Takže čože, já si tam u dnešního videa a dnešní video má, je tady jenom kvůli tomu, že už dlouho nebylo a je tady Angry Birds Star Wars 2, myslím, a je to první díl a bude to na série, ale v dnešním díle uděláme přátelé, jako ty modrý, jako ty Angry Birds. A jsou ty modrý, no. A ty červený už mám hotový. Omlouvám se za střih, jenom kvůli debilní reklamě. No co reklamy, no. Já reklamy nesnáším. Tak šup. Šup, ještě ne... A sakra. Jo. Ne. Schovaný trávě. Ne. Schovaný v trávě. Super, takže to můžeme rovnou restartovat. Šup. Bum. Šup. Šup. Takže já si jich kolikrát vůbec nevšimnu. A všimnu si jich potom, až tam letí ten pták. Bum. Tak, super. Bum, ten tečko. Ne. Že by? Ne. Takže já si vyberu teď toho. Ten je hodně dobrý. Půjča! Bum, hotovo. Tak, jdeme asi na 13. level, myslím. Uvidím, jak... Cože? To mi žere tolik baterky. To tam je 47. No, tak to je masakr. Šup. Vííí! Pam. Pam. A dočkl jsem se toho. To se počítá. Pam. Haha, a je po něj. Super video, jupi. Jako podle toho, jak mi vystačí toho je baterka, tak bude to velmi dlouhý. Já to nebudu nějak extra jako prodlužovat, ale už jako omezený si můžu točit jak dlouho chce. 8 hodin, myslím maximálně, ale to mě bohatě stačí. 8 hodin. Ale v dnešním levelu bych chtěl jenom zjistit těch 20. Ne, je zbytek do 20 teda. To jsem v 15. myslím. Je tady TNTčko 0, je tady... Kde by nemohlo být TNTčko, že? Už já ho ani nepotřebuju. Mente! Letím! TNTčko! Jaj. Takže použijem. Tady toho. Ten je dobrý. Uí. Bam. A je po něm. Super. Super. Tak. Hop. Hop. No super, ještě v posledních 5 levů. Kde jsem? Aha, tady byla. To je divný pěkně. A. Bam. Jop. Bam. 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 Oh yes! Super! Ne!
Ale se to tady vůbec nepovedlo. Vyberme třeba tady to. Těch máme pět. O! Takže... Hehe. Ten je hrozně dobrý. Stane jak se... No, nesednu. Já myslím, že už se tam sednu. Šup. Snad tušíte i hru. Ne, jenom mě. Byl bych rád, kdybyste slyšeli i hru. Protože to hlavní. No, hlavní ne, hlavně, že slyšíte mě. Ale hru taky musíte slyšet. Protože by to bylo za video bez zvuku. A Darth Vader, myslím, že tady stojí, nevím kolik, ale něco přes 500. Že tady stojí hodně Darth Vader. Ale zase to stojí za to. O, tady to hned nám. O, čup, takže už jenom tam to. Aha, to je ta bomba, to chápu, to znám. To je s klasickým Angry Birds. To znám, to je v klasickým, tak to jo. Šup. To prase velký, to si chci potom zkusit věci. Šup. Bam. To ani nedo. Oh. To je teďko praskně, teda buchni. No tak nic no. Škoda. Bum. Bum. Oh yeah. Bam. Tak a máme je všechny pokosený. To já proč vždycky musím toho posledního ptáka vytonu. To není možné. No nic. Jdeme dál, do dalšího kola, do předposledního, předposledního, takže jste neviděl, to kolo, jich má 21, aha, tak to jo, dobro má 21 levelů, já jsem myslel, že to má jako zlo, že zlo má 20 jenom levelů, tak to jo, no. Takže si vezmeme třeba la, tady toho. Bam! Ten je hodně drtí. Proto si je i beru. A vezmeme si ještě tady toho. Hop. Sakra vedle. Sakra, zase vedle. A máme 43 ještě. Sakra. Počkejte, já jdu na trošku. No super, konečně. Tuška pomohla. Když jste se ptali, tak je to S Pen, jo? Super! Jdeme do 20. do předposledního už. OK. Super. O. Nevadí, že je vybitá baterka. Toto je hodně těžký level. Bam. Ne. Super. Yep. Hotovo. Nice. Hotovo, to je nejlepší.
Už je to hotový. Jo, ale, aha, tak to bylo poslední. To bylo pak už jenom, jo, aha. Už je pak jenom, tak to, tak to jo. Tak jdem na to. Oh. Oh shit. Jo, papa! Tak tuto už máme hotový teda. Tak si vrneme ještě tady na zlo. Ta. Samozřejmě, že zlo. To je pro nás nejdůležitější. Jo, a tady to, tento je hodně dobrý. To je hodně dobrý, tady ten level. Proto jsem se vzal zlo. To je hodně dobrý. Haha. Oh yes. Whee! Cože? Dobrý. Haha. A ještě jeden. Který je tady? Jo. Baby. Super. Super. O, Darth Vader, 4. Já vám ukážu Dartha Vadera. Lorda Vadera, ne. Ne, Dartha Vader, Darth Vader. Počkat, jo, tady je. Wow, 4 Darth Vadery. Je to Darth Vader? Jo, je. Koukejte. Pam! Ten je hrozně hustý, Darth Vader. Vidíte? A na jednu ránu mám všechny. Jenom díky Darth Vaderovi. Ten je nejlepší prostě. Vidíte? Na jednu ránu. Díky Darth Vaderovi. Ale já se nebudu plejtvat. Takže tady ten hračec přepneme. Tady ten nahoře. Super, kosti jsou dole. Takže jedna věž už je hotová. A teď ještě tady tu. Spadneš? Spadneš. Super. Hotovo. Nice. Mám už jenom 5% baterky, ale to mě nevadí. Bum bam bum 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 bum. Kecláš. Jaj. Jenom kvůli jednomu. Tak skoro no. Skoro ti jednoho 10 000, myslím. Nebo tisíce? Jo, 10 000. Škoda. Škoda jednoho. Teda myslím, že je to 10 000. Až udělám aspoň dneska 10 levů tady v tom, tak už to ukončím. Tohle je hodně dobrý. Tak. Počkej, jo, nech se ty jo. Tam. Kaf, jo, tam. Hop. Haha. Bullshit je po něm. Super. Super, super, super. Šestý level. Pam. Mě Angry Birds jde hrozně moc dobře. Všechny levely dám najednou.
podstatě se mi ještě nestalo, že by se mi prasata smály. Se mi ještě nestalo. Vezmeme si, no, koupíme si 10 dobrých. Vezmu si tady toho jazykána. Ten je dobrý. Haha. Cože? To taky těmný, ne? Aha, on tam narušá, ne? No. Ten jazykán dělá hrozně dobrý zvuky. Ne! Tak jo, no. Bam, bam. Neponím. Super. Já mám 1%, takže já už tady ukončím. Já se s vámi loučím. Pokud se vám bylo líbilo, můžete dát like, pokud ne, dislike. A pokud chcete, aby vám utekl nějaký video, dejte odběr a čau.